tohle, že od Andreja vyčistí som se cítila vzduch, ale hneď. i jak u tebe, u něj, tak ale u všech, víš? Protože to je Ja som napjatý cítila, u že všech určite prostě. celá izba je akože nás nervózna. A od Andreja to išlo, že bol to ťažký rozhovor, ale aj s tým všetkým jeho to zo mňa opadlo. A dali sme sa, na konci rozhovoru sme si dali ruku s tým, že som cítila, že sme na tej istej A jsi si jistá, že mu můžeš věřit? ale levely, lebo on si uvedomil jeho ego. Ja som povedala, že ja chápem ego a my presne, my sme obaja dominantní, obaja robíme smiechy, obaja, že my sme rovnakí, akože takto. A že to je, že extrém. A keď som sa teraz rozprávala s Medveďom, tak ja tam cítim trošku, že to povedal, len aby sme boli OK. Takže uvidím tento týždeň, ako sa bude chovať. Pričom pri Andrejovi som už nemusela myslieť na to, ako sa ku mne bude chovať a hneď to odišlo. A ty máš jako i s Medvedem nějaký problém? To jsem nevěděla vůbec. Kvôli tým chráneným zvieratkám. Kvůli jakým chráněným? To bola taká blbá situácia, keď sme sa ešte len spoznávali. To bylo na začátku kvůli té politice a tak? A celý týždeň sme na seba hnusní. Akože není to tak, ale potom som začala už byť aj ja. A potom som mala s Kristínkou, ona prišla, tuším, od niekiaľ, asi mala službu, alebo čo, došla do kúpeľky a hovorí, že tak co, komu ideme namočiť kartáčky do hajzlu. A ja, že tohle řekla Kristýnka. A v tom momente mi došlo, ja takáto nechcem byť, ja musím proste ísť na konverzácie. Tak ráno som bola s Andrejom v sprche, že ja som vedela, že Andrej stane skoro, lebo on má režim, on stáne skoro, on si dá sprchu, ja mám ten istý režim. Stanem, dám si sprchu, idem do dňa, ak nájdeme do bazéna, lebo rozcvička, bazén, sprcha, raňajky, káva, ľudia. A on má to isté a ja som bola vedľa neho v sprche a si hovorím, že to asi ešte není úplne čas. Takže tam to hneď opadlo a tuto můžeš ještě zkusit. Som si stále není istá, že... Tak uvidíš, víš co. Lebo mne to prišlo také, že veľa ľudí, keď začne konverzáciu, a to je možno moja averzia, alebo čo, ale fakt som niekoľko rokov nehovorila ľuďom, že som bisexuál kvôli určitým veciam. Poznáš to? Poďme dovnútra sa porozprávať. Potom to bolo také, že som presne natrafila si na človeka, kvôli ktorému to nehovorím. A potom za pár dní bol taký, že dával ti veľa otázok, žiarili mu oči, chcel to vedieť, hovoril, že ostatní ľudia, ktorí majú taký názor, nie sú normálni a ja som sa zrazu predsa videla úplne iného človeka. Tak som sa opýtala, kde je pravda. A on, že je hladný, je veľký, to je vákuum. Takže tak. No, jako... Já si myslím, že to je hodně způsobený tím, že všichni jako máme hrozný, víš. Já až dneska jsem měla nervy, fakt jako už nervy. To si vydržela dlouho. Jakože já vydržím dlouho. Spíš ty cigarety, já jsem řekla, že 20 cigaret denně, víš co? Asi jo, ale jsem na sebe pyšná, jako. Ja som na sebe pyšná, že som dala tieto konverzácie, lebo vonku by som od toho človeka odišla. Ale takhle si to představuju, víš? Takhle si představuju. Tohle to je chyba, kterou podle mě Kristýnka neudělala, víš? Kristýnka sa to podělala. Nie v tom momente, že úplne, že som sa vrátila, keby 10 rokov dozadu, že kokot, keby ja mám s niekým problém, ja mu to určite urobím, ma napadlo. A úplne si hovorím, že nechcem. Chcem byť dobrý človek. Ono je dobré si to vždycky vyčistit to a víš přesně, prostě pak je čistý vzduch. To dobre neurobila to, bola som pri nej, neurobila to. Ne, a ona právě se hrozně uzavřela a pak, já o ní nevím, ona byla furt zahlazlá někde. Ona bola s Frantou. To jim ani jednomu nepomohlo prostě. Šla bych na houby. Tady budu ještě rozsekat Rolanda v zápase. Čo robí? Teď to zase bude opačně. Odkopal jsem, nechci. Nevadí, jsou malé věci.
Tarek se téměř dostal opět do Komu fandíš? vyrovnání. Pravdu. Androvi. A já... Diplomatická odpověď. To jo. Konečně, ty vole. Po 150. Ještě máš 3? Andrej konečně trefil kuličku Kterou při jsem kopě. tamhle, no, to bylo o mantinelu, to byla hodně zákeřná. Kde se točí? Teraz Soňa si vezme ten jeden na Roland ten stále zpátky. vedení. Počkej. Soňa se zvedá z popela. Soňa a.k.a. Phoenix. Tady. A tady počkej. Andrej velice soustředěně míří svou kuličku. Potřebujeme Barborku, no, to je. Ale teď se to nestočí, On to tady tě rozdával jakože v tom komentáři. A Potřebujeme či Andrej jednej. Nechci mi hodně Mě hádat, že jo, ty vole, pojď. říct. Nie, jenom to až tak nakryť. A to bolo tesné. No, Jsem přetočil, ty vole. ano, a Soňa opět udeřila. ano, opět I zvrat situace. Ano, a souboj Rolanda Tareka opět vyrovnán. Bože můj. Soustředěné pohledy. Vole. Ano, a Andrej útočí. Myslím, že je na čase, no, to trošku jako... Ďakujem. Počkej. Vypadá, že má taktiku teda, ale až se dostaví, úhel. tak nám řekni. Ne, jsem přetočil, to jsem přetočil. To je jiný level. Si hladný? A to chytil do úst. Cože? Odrazila samou do úst. Teď to nezažil. Děkuji. No a Tarek ve vedení. Po velice komickém chytu do úst. Počkej. Soňa opět, Sme zase tam. Soňa opět vypálila i Andrejovi rybník. Ten leží dobře. Jo. Jsme prostě vyrovnaný hráči, tak to vyzerá. Taky jsme dlouho byli vyrovnaní, hej. Však. Vámoš. Ta si to prosila tam. Rolande, co se děje? Zabudol jsem. Dlouho jsem tu nebyl. Já bych chtěl stočit. Tarek se dostává do Ne, nadpřirozeného vedení. A Roland se snaží uzmout svou kořist zpět. Tarek byl téměř k matchballu. Ty kráso, ale Tarek má tohle... právě matchball. Poslední hod, který může vše rozhodnout. A nebo hra bude nadále pokračovat. Aj, to jsem podcenil. Jsem zastřecovaný. Už jsme říkali tolikrát, že jako... Získá Roland své koule zpět. A je to tady. Drama je zpět. Přechází do Vole, ofenzivy. já si skončím s fotbalem, vole. Všichni začneme hrát ty vole Big Brother Ball, no. BB Ball. Bibibo. Ty vole. A jak ta hra zase jako vznikla? No, to jsme takhle zavřeli 15 lidí do jednoho baráku a oni se tam udělali, Dospělých nevěděli, co hlavně musí dělat. být, dospělých. To nebude bravčovinu, o ktorých viem. Nevím, Poviem? co to je? O prasa. Jo, jestli nemusím, jestli je na výběr. 4, no, ale budeš mať tak akože no, 4, 5, A tak si klidně dám bravčovinu. Brate, drági, já musím trefit tam toho. No to musím to. No. Čo to je za bravčoviny tady? Ty Boborec se oholil. No tak lehce To je moc. Ta to dává, tady ta holka jede prostě. Opa. No to teda. Co mi stalo s rukama, vole. Těsně, Soňa, ale neboj. No to přijde. No to bylo jenom takový, jakože víš, upozornění na to, co přijde teď.
No. Mezi nohy. Ale to je furt jenom, víš, jako napomenutí. Vypukal ma. Šampión nie. Ale zakladateľa. Nechce špatný. Teraz? Ne, jsem to dojebal. To bylo jasný, no. Ale jsem killer. Oj, Roman teda, Roman. Andrej tady opět. Je mi jasný, že budeš ofenzivně, tady to snad. Ale kam jdeš? Ihriska? Nebo to už se nic nestane. Daj. Jaká? Máš už matchball na ňu? Nasadí. Už. To bylo dobré. Triple. Triple strike. Teď to začíná být vyrovnané. Zase? Back to game. Je. Ešte babu nám tu chýba. Ja? Komentátorka. A je to 4-4. Opět. Vezmi svíčky. Kam jedeš? Protože tohle už je takový jakože... Už to začíná mať ako fakt úroveň. Už to jako začíná mít grády nějaké. No. A to už je double match. Furt happen, vole. Ty dostala dobrý nápad, Barbara. Dávat gardy. Jakože třeba když dáš... Penalty. No ne, když dáš třeba jako streak, máš dvakrát, tak můžeš třeba něco postavit před to, aby se ten hráč jako hůř trefoval, víš? A naopak. Ale na dobu určitú, či na niekoľko hodov iba, alebo či to tam necháš akože permanentne, vieš? Musíme pak ještě vymyslet, jak se jich zase zbavit. Jdi tam, asi No, Ale tak můžeš dát, že je třeba Zbavíš se tím, že třeba taky můžeš je dáš třeba strike. dvakrát trefit, ale znamená to, že prostě nemůžeš trefit ty kuličky, co jsou zatím, že jo? Tím se to jakoby ochráníš, ale musíš prostě třeba dvakrát trefit ten Já guard si zase vyvedení, ty vole, tohle. a ti pak ho dáš zase pryč. Že můžeš být takový, že naručí, Vyjede ti že kulička. první ranou narušíš štít a druhou ho rozlomíš. Jo, to už začíná trošku páchnout World of Warcraftem tady to. Tak. To je prostě furt to. Nic nového už nevymyslíme. Je to furt, no. Ještě brzo na to říkat, že nic už jinýho nevymyslíme. Badaj. Ty stejný principy pořád. Ešte sme tu len 5 dní. Ešte sme tu len 5 dní, počkaj. Lety. Ja viem, babu. Toľko múdri ľudí pokope, keď ich zatvoria, dačo vymyslia. Furt se někde inspiruje. Ale no tak, když jsi teďka tak udělal, vole, tak rozšířenou To bylo hezké. Ty kráso, no tak jako tohle to děkuju, tohle to už jako opět, to zase se vracíme zpátky, kde jsme byli. Jsi měl jeden. No. Nie. 2. Tam ti musela spadnúť potom. Jo, tady je, ty vole. Mám tady, ne, nějak. No. OK. Já tě chcem velmi porazit. No už já vidím, jako, že by se chtělo, že tam určitě jakoby, že tam ta motivace asi je. Jdem tu k tebe. To bylo jasný, to bylo jasný. No, To. jasně. Tady kudy dávej to. Hele, a tohle je proč takhle jako bílý? Lítá ti Johnny. Ty vieš, prečo sa hovorí? Aby som. A neprevádla stopankami. Len, že Dá. sa chápeme, Stačí že sú otřít zase... halíkem. Asi snad. Už to začínám vychytávat. Jo, víš? Já začínám mít sobě tu takovou competition. No. A to něco obrátit celý ten stůl, to vole. Ej. A vám Ty, nebaví něčeho bez seba. křídlo? Pojď, jedeme dál. Odhodlaný. Je to tu. Druhý Je to křídlo. tu.
Druhé křídelní. Ale jenom trošku nad bekem. Teď. Ne. Tohle může stát, ale tohle fyzicky možné. Nic, sejmu na to. A teď vynikající halový střelí tady na to. Ty koho No, ale... Ano, vydrž. Vicky. Vicky. Víčko, já to utřu. To odešel teda. A jak by? Vydrž. Ale není to špatná strategie. Něčem ne, ale to nevím. Ty vole. Ta pravděpodobnost, No, to- že se určitě je podle mě nižší, když cinká, než když... U nás se volá Kristýna, tak je Kika. Tak mám záleží Kika. Já je Kika, ano. Dobré, no. U nás. To jsem zase někoho něco naučil tady, ty vole. Veľa aj slovenských Kristín je takých, Teda že je voní to veľa úplně Kik v jako, že nejakom Bravo. hodně dobře. And now. O, tak jako je to teplý aspoň. Fighting from New York, the United States of America. Ladies and Ale máš gentlemen, koření, máš welcome. plotnu, ty vole, já myslím, že Väčšinou berieme tie prvotné, tie základy. Sonia, Phoenix, Keď mi povieš, tak Brothers. skôr na kartu. Tak jedem. Poznám na aké mená. No, tak. Jsem blízko. No to jo, teda, no, ale ne dost. Bravo, Roland. Matchball. Softball teda. Matchball. Dámy a pánové, tady matchball, prosím. Oni má matchball. Soni, pojď. Pojď. Oh. Škoda. Dobrá strategia. Príliš To je prudká. krajník, ty vole. Pojď. Ochlp. Aj. Dobre. Opakovane. No, ne. Jo. Ty tohle je horor. To je horor, vole. A zásluženě. Ďakujem za hru. Ďakujem za hru. Ta hra celá. Počúvaj. Tady favoriti prohrávají. Já prohrál zase. Potom pojďme To proti jen se sebe. neboj, až vyhraje já, tak příště vyskočím na stůl, zatačím tady, ale to bude prdel. Bylo to super, děkujem. Děkujem, že jsi mě to naučila, že Počúvaj, jsem ale mohla máš to vyhrát. správne prádlo, dúfam. Ha? Máš to správne prádlo, dúfam. Ale to Máš to asi, správne prádlo na sebe, to dúfam. to ale asi až bude ta vodka, ne? Ta vodka já si nemyslím, že bude dneska. Tak... Asi nám to No, nedá. tak, ale asi ještě bude hra, až bude vodka a to předpokládám, No pak, to že až bude bude skákat jako na hrát, stůl. tak to bude jo. Ale to bude tak, že kdo... Jo, to je dobrý. Takže to budeme hrát jako drinking game. To ale bude málo vodky teda. Že kdo vyhrá, bude pít. No jo, to je Jako za odměnu. Takže jednou za 6 hodin si dáš Zatrestej To je v pohodě. Jednou. Počúvaj, Bude to budú, Franta hrát s náma tady tohleto taky. budú zápasy Jednou o za tabulky 12 hodin to čokolády. tady jeden někdo pustí o šota. Mňam. budeme hrať o čokoládu. Bravo. Mňam. Tak je. Hazard zatvoria nás. To je jiný džem, mám ten samý. Stoč se. Ten stůl ne, už je počerněnej těch kuliček. Těch prstov, no. Tak tohle byla náhoda. Ťažká domov. Aj. Já už jenom luky. Prostě tak, jenom to vidím. Máš? Máš. Děkuji, mistře. Jdeme ze krajního záložníka sem jen tak. No. No tak hele, to je ale, to už je druhý curve. Tam s ním. No jo, no, to je vidět, že on nerad prohrává. To nemá na zozname, no. Ha? Že nemá to na zozname. Ale ako správny športovec vie, ako treba prehrať. Tak ty vole. To bylo dobrý, no. Byl ze mě lámat. Obidve.
B2. Obidve Fakt? byly. Hej, dále, Odchod, dále. áno. Dobře, se za ní ty vole. To je Já už jsem- cricket já už už- já už pomalu jsem- já tady už jsem to. šel po ní. Bolo, že tik krásně Jo, jo. se dotklo. Taková forma kriketu. Mini kriket tohle. Mini kriket. A teď se vrátíme do hry. Samozřejmě. Jsme doma. Ty ale ty mu tam nedáváš jakoby ten, že jo? Garosa? Tak Garosa mu tam nedáváš, takže to není úplně fun. A ja som, vieš, to ako musíš prispôsobiť svoju stratégiu adekvátne k superovi, akože jemu nemôžem dať Garosa, lebo on mi prerazil obidve. Jo tak? Fakt? Hej. Ty si mi nepredal.